Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan docent Radim Valenčík a já ho tímto vítám a přeji, pane docente, dobrý večer. Dobrý večer. O vás je známo, že jste se docela podrobně a dlouhodobě zabýval tím koronavirem. Byl jste ten, který varoval před tím, že se ta vlna může znova objevit a ona se objevila. Jak to hodnotíte teď po tom, že se zase zavřela v podstatě ten anglicky vošklým slovem se tomu říká lockdown, takže se zavřela v podstatě zase ty lidi doma v domácím vězení? No, ještě předtím já mám pro posluchače smutnou zprávu, možná, že někteří už ji znají, ale před chvilkou vyťukali zprávu, že zemřel Maradona. Ano, ano. Já si pamatuju ještě jeho slavnou ruku. Ano, boží ruku. Goldaný rukou, ale i tak to byl veliký fotbalista. Ale teď k tomu našemu tématu. Podívejte, já jsem ze začátku koronaviru nevěnoval příliš velkou pozornost, protože chřipka mě nikdy nezajímala, tu jsem vždycky přechodil, když na mě šly nějaké náznaky a já jsem vlastně za celý život produktivní do důchodového věku nečerpal ani den, ani hodinu pracovního volna. A první jsem čerpal až delší dobu po odchodu do důchodu, když jsem si zlomil kotník, na mě uklouzla noha. Ano, ano, vím. Říkám, že mě takovýhle věci nevystraší. Já si myslím, že dokážu všechno ještě furt přechodit. Ale z hlediska chování viru, ten koronavirus ukazoval zvláštnosti, které doposud jiné průběhy podobných epidemií neměly. A já jsem se tím začal zabývat a zdá se mně, že jsem částečně rozlousknul logiku jeho chování. A to, co vyčítám současné vládě, tak je, že zaprvé se nepokusila pochopit logiku chování toho viru. My už můžeme chápat z hlediska jeho anatomie, která sama o sobě je zajímavá, ale můžeme ji chápat i porovnáním průběhu těch epidemií v různých zemích a těch jednotlivých vlnek těch epidemií je tak, jak probíhají. A z toho se dá jednoznačně vyčíst, že tam, kde se mu otevře volný prostor a už se předtím uchytil, tak ty vlny se mají tendenci vrátit. Já na to mám tu teorii toho, že nejsou důležité samotné nákazy, ale více nákazy, neboli když se šíří portfolio, čili nějaká skladba těch mutací a stavů toho viru, a pak je nebezpečný. A ta vláda to nepochopila podle mě a teď se vrací a poměrně velmi rychle ta fáze zdivočení víru a ta fáze nebezpečné části epidemie, kde ona je velmi dynamická a zasahuje dost velkou část obyvatelstva. Takže já říkám, no to uvidíme, jestli budou šťastné a veselé. A to bych té vládě vyčítal nejvíc, že vlastně ustupuje před dvěma tlaky, nebo před třemi tlaky, jednak před těmi, kteří říkají, že žádný vírus není, že to je jenom výmysl, čili to jsou ti, jak já nazývám, agresivní ignoranti. Pak před tlakem velkých ekonomických hráčů, jako jsou třeba obchodní řetězce, protože ten způsob je skutečně asymetrický, kterým se rozvolňuje. A za třetí před takzvanou demokratickou opozici, která se snaží svést na té vlně těch křiklounů a snaží se tu vládu donutit k chybám. Čili to je současná situace, nevidím ji příliš radostně. Já jsem naprosto s vámi souhlasím, já to taky nevidím radostně. Navíc teď jsem četl nedávno takové analýzy, že to rozvolnění na jaře v létě bylo příliš široké a příliš rychlé, proto se to po prázdninách podvolených zase rozjelo. Já to mám za sebou, ten covid, neměl jsem to nijak lehké, takže já z toho mám opravdu v podstatě respekt před tím virem a vím, že ten, kdo dostane ten těžký průběh, tak dostane pořádně zabrat. Ale další věc, když sleduju to, co dělá právě vláda, mně se to připadá, že vytloukají teďka klín klínem, protože já například nechápu, proč oni, uvedu příklad, musíte na poštu, důchodci si tam chodí pro důchody, spousta lidí tam chodí platit složenky a tak dále. A
ti lidé nesmějí na tu poštu jenom po jednom nebo po dvou, když jsou dvě okýnka, a stojí v chumlu před tou poštou. Je teď chladné počasí a ti lidé, někteří tam roušky mají, někteří tam roušky nemají, tak v podstatě popírají ten mechanismus toho, že v té počtě v teple nesmějí být ti lidé, ale jsou před těmi dveřmi a čekají tam mnohdy třeba 20 minut, půl hodiny. Tak to se mi zdá nelogické. Samozřejmě, že můžu dostat normální zápal plíce. Ano. Ten koronavirus se patrně ve venkovním prostředí šíří minimálně, ale patrně ten, kdo tady tohle předepsal, tak se bojí, aby tam k tomu, že tam vznikne příliš velký aerosol v tom vnitřním prostředí. To já opravdu nejsem schopen posoudit. Mě spíš mrzí, že už dávno těmto lidem nenabídli alternativu, a to třeba i kdyby měli ty domácnosti obejít, samozřejmě dejme tomu s respirátorem, aby dostávali ten důchod vyplacený buď na jejich konto, pokud ho mají, anebo aby si ho zřídili, anebo aby jim opravdu ten důchod nosili domů. To by nemělo stát tolik peněz, úřady stejně nemají co na práci, stejně mají také předepsaný omezený pobyt na pracovišti a klidně by mohli se ty úřady toho ujmout a tu chvíli, kdy nemusí být a nemohou být v práci, tak mohli ty důchodce, případně další kategorie, kteří jsou z těch dávek živí, obejít. Zdá se mi, že se tady postupuje málo invenčně a podobně. Já uvedu jiný případ, který mě mnohem víc zrušil, a totiž to, že v LDNkách a i domovech důchodců prostě řešili ta omezení, která je potřeba dělat pod záminkou, že tedy chráníme ty starší osoby, tak řešili tím, že vyvěsili lísteček návštěvy zakázány a tečka. Teď porušili i právo vězňů, těch nejtěžších zločinců, kteří mají právo na setkání se, chráněné setkání přes telefon a přes plexisklo. To přece mohli udělat okamžitě jako samozřejmou věc, že prostě styk s tou rodinou, tak aby se viděli sice omezeně, ale naživo, tak to už dávno mě... No, protože teď to některé domoví důchodců dělají to některé LDNky, ale trvalo to strašně dlouho. Protože pro ty starší lidi, kteří jsou v těch LDNkách nebo v těch domových důchodců, tak trpěli v podstatě tou ztrátou styku s těmi příbuznými velice hodně, což napomáhá ke stresu, a jak je známo, tak vystresovaný člověk má ztrát menší imunitu a je víc náchylný k onemocnění, že? No samozřejmě. Další taková... Věci, které jsou takové, že svědčí o buď to nedostatku invence, nedostatku angažovanosti těch lidí, kteří mají pomáhat a podobně. Toto mě opravdu hodně mrzí a není to ale jediné zklamání, které jsem prožil v souvislosti s tou epidemií. Já jsem prožil další věc, když člověk teďka se snažil chodit co nejméně mezi lidi, tak jsme chodili se ženou nakupovat jednou za 14 dní, dělali jsme velký nákup. A teď nám to zakázali, protože teď nesmí jít manželé nebo partneři s jedním vozíkem, ale musí čekat, až se na ně dostane řada a jít každý s tím svým vozíkem zvlášť. A nakonec se stejně všichni ty lidi srazejí u těch jednotlivých regálů dokupy. Já jsem dneska mluvil s jedním známým, který říkal, že ho nechtěli pustit, musel čekat do krámu na to, aby si koupil svačinu, tak tam čekal, pouštěli je tam po určitým poštu a najednou se všichni, ale úplně všichni, srazili a stáli tam těsně vedle sebe u rohlíků, u mlíka, u zenin, u těch nejvíc nakupovaných komodit. Tak jaký to má smysl, že tam pustějí těch lidí, já nevím, pár, když se ti lidi stejně u těch regálů srazí a to platí pro všechny supermarkety tohleto. No bohužel je to tak, ono, ideální opatření se nikdy nevymyslí, vždycky budou sporná opatření, ale tady se mně zdá jich jako příliš mnoho. Mě třeba mrzí, že jsou diskriminovaní malí prodejci, kam by se ta klientela mohla rozptýlit. Ano. A naprosto nechutně jsou znevýhodněny velké řetězce, kterým nedali ani omezení, že by prodej jiných komodit, než jsou ty, které jsou
nezbytné, čili potraviny a hygienické potřeby, tak aby byly třeba zapáskovány příslušné části regálu. To je transakčně minimálně náročné, dokonce to tak bylo v té první vlně. A tady je vidět, že prostě někdo si prosadil nějaké lobby tu možnost, aby na tom neštěstí těch malých prodejců vydělali ti velcí, a ne ti jejich zaměstnanci, protože ti na tom nic nevydělají, ale ti jejich vlastníci, kteří jsou zpravidla zahraniční. Ano, a ta vláda tomu ustoupila a to mě prostě mrzí i na tom příslušné ministrovi. To prostě je něco, co vnáší prvek sobectví do chování lidí. Nemá to úplně dostatečnou racionalitu, znedůvěryhodňuje ta opatření a má to strašně negativní důsledky pro celý národ. Nehledě na to, že ty české malé prodejce, ty zavřeli bez diskuze, většinou jsou to ty živnostníci, kteří teď mají v podstatě neřešitelnou situaci ekonomickou a většinou musí nájmy platit, ale prodávat nemohou. A přitom tam frekvence v těch menších prodejnách i potravin nebyla taková jako v těch supermarketech, to znamená, že se tam ty lidi tak v podstatě nedostávali. Další věc jsem si všimnul, teď máme na začátku zimního období, rodiny s dětmi musí nakupovat zimní oblečení pro děti. Bylo tady několik menších obchodů právě s tím oblečeným, botami a takovýhle věci, kde dřív, když tohle to nebylo v loni, tak tam přišli 3-4 lidi maximálně a bylo to v pohodě. No ty teďka zavřeli a ty lidi to musí jít kupovat právě do těch supermarketů, kde se to združuje. Takže, pane docente, nezná se vám, že tato opatření jsou kontraproduktivní? No hlavně nejsou dostatečně efektivní, ale je za nimi vidět i ten ekonomický zájem mocných a to vždycky působí i demoralizačně, že když si prosadí tu svoji pozici. Čili opravdu to mně se nelíbí. Samozřejmě zase i drobní prodejci na to mohou reagovat tím, že do té výlohy přehledně umístí svoje zboží, nabídku a třeba tam napíšou, že jsou ochotní to zboží donést do domu. Myslím, že by se jim to i vyplatilo a lepší než sedět doma, tak je projevit určitou aktivitu. A myslím, že i touto formou by mohli řešit svoji situaci. Mně to připadá, že tohle to je všechno, ale protože to se děje nejenom u nás, ale všude, tak mně to připadá, to je moje otázka pro vás, zdali to není opravdu ta snaha těch globálních mocností zlikvidovat tu nižší střední vrstvu na úkor těch korporací, těch velkých nadnárodních majitelů, těch supermarketů a hypermarketů, aby si tím v podstatě zlikvidovali za prvé konkurenci a za prvé, aby na ten svět uvalili to globální chudnutí obyvatel. Nepřipadá vám to tak? Já bych to řekl asi takto. Vždy, když se děje ve světě něco mimořádného a většinou to mimořádné je spojeno s nějakou tragédií, ať už je to válka, epidemie, tak vždy nejvíce z toho vytěží ti nejmocnější, nejbohatší a zbohatnou ještě více. Vždy je to na úkor obyčejných lidí a to se projevilo i zde. Já se nedomnívám, že to bylo vyvoláno uměle, protože svět měl tolik problémů a bylo potřeba je něčím překrýt. Tam se, myslím, připravují jiné lumpárny na toto téma a že tu epidemii je potřeba vážně, aspoň tak, jak zkoumám ten její průběh, tak je to secaframensky reálná věc. A tady došlo k velmi nebezpečné věci, že to, že se na tom přiživí mocní, to je samozřejmé, že budou se snažit vytvářet svůj obraz té epidemie, že na základě toho se pokusí ještě víc zbídačit ty, kteří mají vysoko do žlabu. Ale mrzí mě, že někteří místo, aby řekli, tak pojďme a podívejme se, jak té epidemii čelit, aby byla co nejdříve za námi, tak část lidí se nechala zneužit a posloužila jako figurky těch velkých hráčů, aby svou arrogantní ignoraci a propagování vlastně šíření nákazy, propagování takového chování, které šíří nákazu a házení klacku pod nohou
té vládě, která kdysi se snažila o určitou koncepčnost, tak vlastně vyvolali situaci, kdy teďka možná budeme bojovat skutečně o ekonomické přežití a možná i o přežití v dalších parametrech jako národ. A je ti lidé ještě na sebe berou trikolory, ti lidé ještě se hlásí k tomu, že jsou to, že jsou vlastenci, přitom se staví proti tomu, co, proti tomu národu. Ano, je to tak, protože v podstatě tady znám z okolí už několik živnostníků, kteří tady fungovali celá léta. Slyšíme se? A vypadlo nám to. Vypadlo nám to, tak já zkusím pana docenta zavolat znova. No, tak se nám ztratil signál Skypeový. Pan docent nám vypadl. Tak to zkusíme znova. Ano, je tam nějaký výpadek. Nám tady funguje všechno pořád. Tak. Tak teď já to nemohu vzít, takže to musím znova. Tak počkáme, jestli mi se nezavolá ještě jednou pan docent, protože já když volám, tak nemůžu to vzít. Tak já tam zkusím, aby zavolal ještě jednou, napíšu to do zprávu, do zprávy. Tak a uvidíme, jestli se nám to podaří spojit se. Tak, slyšíme se už? Halo, halo, slyšíme se? Tak nějak nám to vypadlo. No, asi jsem zase říkal něco, co jsem neměl, jo? Protože toto byl evidentně zásah zvenku. Protože to tady funguje u nás a tím jsem měl všechny ukazatele ukazovali dobře. Takže jo, já už budu mírnit, budu opatrnější ve výrazech. Třeba no, ono, když budou chtít, tak nás zase vyhoděj. Samozřejmě to je to globální kontrolování obyvatelstva, aby neříkali to, co no. Takže my jsme skončili tím, že v podstatě mám dojem, že to je záměrná likvidace toho středního českého podnikatelského stavu na úkor těch korporací. Těm se to náramně hodí, že? No je to likvidace toho základního, co ten národ má, že jo? To je inteligence, střední vrstvy, infrastruktura, elity. A ty jsou pod obrovským tlakem a budeme mu muset odolávat. Já jsem optimista a jsem přesvědčený, že tak, jako jsme to zvládli do posud lidské historii, tak to zase zvládneme. Já jsem taky zvědav, ale já jsem moc zvědavý, protože ono v historii tam byla trošičku jiná situace. Teď v současné době, tady já mám takový dojem, a to je moje další otázka, že ten koronavirus, ty epidemie po celém světě v podstatě, že slouží jako záminka a naplnění mainstreamů před tím, aby se nemuselo informovat o daleko důležitějších a závažných záležitostech. Například to, že teď se svádí ekonomická krize na koronavirus, tak mě to připomíná účelové, že připadá účelové, protože ekonomové, včetně vás, tak jste varovali před tím, například profesor Staněk, Karel Janko, Martin Kunštek, že tato krize přijde, i kdyby nepřišel koronavirus. Tak není to právě jenom snaha tím koronavirem přestat informovat obyvatele o pravdě, o té krizi? No samozřejmě, že koronavirová epidemie je k tomuto zneužívána. A tady právě dochází k tomu, co je v současné době nejnebezpečnější, abych řekl i nejtragičtější. Že ti, kteří se snaží o nápravu, ti, kteří se snaží čelit zlu, neměli stávat nástrojem toho zla. Jedna věc je odlišit průběh té epidemie, jeho zvláštností,
jeho předpokládaný průběh a čelit té epidemii, aby nemohla být zneužívána. Protože čím déle bude zneužívána, tím déle budou ožebračováni obyčejní lidé, tím více budou připravováni o svobodu. A na druhé straně čelit právě tomu omezování svobod, čelit tomu zneužívání v oblasti propagandy a jinde k zastírání reálných problémů. A bohužel se ukázalo, že spousta lidí není dostatečně kvalifikovaných a nechala se zneužít a jsou nástroji právě té globální moci. Já uvedu jeden konkrétní příklad. Někdo už před pár dny pustil do oběhu něco, co já bych nazval naprostou pitomost a každý, kdo umí trochu matematiky, tak si to může ověřit. Poslal tabulku úmrtnosti za uplynulá léta asi do 41. týdne tohoto roku. A s komentářem, podívejte, tady k žádnému nárostu oproti předešlým rokům nedošlo. A teď se spoléhá, že lidé jsou matematicky negramotní, což je pravda skutečně je. Já jsem byl překvapený, kolik lidí s nadšením pitomost rozesílalo a přitom říkali vlastně rozesláním tohoto, jako že se s tím souhlasili, tak říkali, já jsem takovej blbec, že ani neumím počítat. Jednoduchým propočtem zjistíme, že s krátkým zpožděním po té, co vypuká druhá fáze té epidemie, tak prudce ta úmrtnost roste právě podle těch rozesílaných tabulek. Kolega Štefec, kterého posluchači také dobře znají, Jarda, si dal tu práci a propočítal to, graficky to vyvedl a najednou je také zráce. Najednou tím, že ukáže, že to rozesílají s odpuštěním naprostí pitomci, který jenom protože to přišlo jako, že žádný koronavirus není, a neumí počítat. Vlastně tím rozesíláním se přiznali, že jsou matematicky negramotní. Tak teďka na člověka, který je inteligentní, který je na to upozorní slušně propočtem, tak na něho teďka útočí. To je to nejnebezpečnější v současné době. Jestli chceme se z toho dostat, tak první musí stavit agresi hlupců. Já nemám pro ně slušnější jméno. Je to agrese hlupců. A měli by se někteří, ti, co jsou z nich rozumnější, aspoň chytnout za nos. Já jsem taky viděl ty tabulky. A pak jsem viděl další tabulky právě od pana Štefce, kde je jasně vidět, že ten nárůst té úmrtnosti tady je. Ne, to nejsou jiné tabulky. To někdo rozeslal, aby říkal, podívejte se, žádný nárůst není. Ale kdo je trochu matematice a podívá se na to, tak hnedka vidí, že tam ten nárůst je a Blbne nám to, blbne nám to. Opět to vypadlo. Názorné podobě. Ta spojení nám dneska nefunguje. Tak nefunguje nám, zase nám to vypadlo, tak to zkusíme zavolat. Ne, spojení tam není. Tak já jsem teď psal, aby nám zkusil pan docent zavolat, protože mě to nejde napojit. Tak už volá. Tak, už se slyšíme? Halo, halo, slyšíme se? Tak, se slyšíme, jo? Ano, ono, když to vypadne, a já vám volám, tak jste nepřítomen, takže když to vypadne, tak vždycky radši zavolejte zpátky, ono to potom funguje líp. Budu volat zpátky. Prostě já jsem vás slyšel, úplně všechno jsem slyšel, ale vy jste neslyšel mě. No. Bylo to odpojený ode mě k vám. Ano. Budeme muset... asi mě vypínají mikrofon. No. Jak říkal Woody Allen, to, že trpí s tihomanem, ještě neznamená, že po tobě nejdou. Nejdou, jo? Přesně tak. Přesně tak. Takže vrátíme se k tomu dalšímu. Já mám další otázku na vás. V některých státech, například v Německu, v Polsku, uvažují o tom, že ze zákona nařídí povinnou vakcinaci obyvatelstva proti COVID-19. U nás už o tom jsou také takové úvahy. Pan virolog Fléger o tom hovořil, ten tady tvrdil, že to budou 10 000 mrtvých, tak to se naštěstí nepotvrdilo. Ale jaký je váš názor na to, že budou chtít uzákonit povinnou vakcinaci proti tomu koronaviru? Mně se to nelíbí a potom po vaší odpovědi vysvětlím, proč se mi to nelíbí. No, mně se to také nelíbí.
A vyplývá to z logiky chování víru. Já se domnívám, že on je velmi evolučně vysoko v té říši víru, že má poměrně inteligentní strategii svého chování, jak říkám, že je blízká evolučně stabilní strategii. A já se to pokusím stručně vysvětlit. Kdo bude mít větší zájem, tak si to může přečíst na Oslu. Je takový velmi výborný zdroj informací. Jmenuje se OSEL, Open Source E-Learning. A tam jsou popularizované výsledky vědy. Tak tam mám dva články, které se toho týkají. Snadno se velmi najdou, stačí tam dát moje jméno a oni vyskočí. Jde o toto, že přirozené chování každého víru je zžít se se svým hostitelem. Ano. Protože když zničí hostitele, tak zničí sám sebe. A protože ty víry tady jsou patrně miliony let, tak se k této strategii všechny blíží. Čili když se ten vírus začne chovat tak, že zabíjí, tak to je spíše výjimka. A je to velmi dočasné stádium. Ale to dočasné může trvat i hodně let. Jo? Takže nedělejme si zase nějaké iluze, že hodné to sklidnění je řešení. Ale některé ty víry mají to sklidnění v sobě zabudováno. Ale když se ten virus jako šíří pomalu, když se pomalu replikuje, tak vlastně uvolňuje ten prostor mutací jeho samotného, která je agresivnější. A tomu se ten virus také musí bránit. A ty vývojově vyšší víry se tomu brání a nemohou jinak, než že také zrychlí tu svoji replikaci, když oni zjistí, že předtím se chovali tak, že ani imunitní systém nenapadal, tak teďka najednou zjistí, že jsou napadány a tak se začnou množit rychleji. To je to období, kdy propukájí ty epidemie i s nebezpečnými následky. Ale protože tím, kdyby to tak zůstalo na furt tomu víru, tak by právě ohrožoval toho svého hostitele a tím i své vlastní přežití, tak má zabudovanou tendenci ke sklidnění. Tím je ten vírus vývojově vyšší, tím více má tady tuhletu trojsložkovou strategii. Jejím základem je teda snahovat se umírněně, vůbec neburcovat ten imunitní systém. Druhé je, když tam je nějaký kazíšuk, tak já zrychlím svoji replikaci. A třetí je hledat cestu, jak se sklidnit, zkoušet, jestli už ho vytlačil nebo nevytlačil. To ne, že by přemýšlel, ten vírus nemá něco obdobného jakémukoliv cítění nebo myšlení. On má jenom evoluci přirozeným výběrem zabudované mechanizmy. A mimo jiné, to, že vláda tady tohle nechápe, vede potom k těm strategickým omylům, které dělá, kdy fázi sklidnění víru jeho samotného vydává za úspěch svých opatření a začne potom ta opatření rozvolňovat a tím způsobí obrovskou tragédii. A pokud se týká vakcinace, ta je nebezpečná právě proto, že my si myslíme, jak jsme chytří, ale my tou vakcinací můžeme dosáhnout toho. Já jsem přesvědčen, že zejména tam, kde se ty vakcíny stanou komerční záležitostí, že tam místo, aby ten virus přešel do fáze sklidnění, tak my vyšleme imunitnímu systému signál, zabijete ten virus a ten virus, který by se měl tendenci sklidnit, dostane signál, je tady kazíšuk, musím zrychlit svoji replikaci. V tom je ta vakcína nebezpečná. Není ani tak nebezpečná v tom, že si ju ten či onen člověk vezme. Tam já si myslím, že to riziko není tak velké, i když tak, jak se to zkomercionalizovalo, tak je zase svým způsobem není malé. Ale největší nebezpečí, že celkově to nepomůže ten virus sklidnit, ale naopak tam ty země, které půjdou na masové očkování, nebude-li to vakcína vyvinutá s ohledem na to, co říkám, a to zatím většina těch vakcín nesplňuje, tak naopak to povede k tomu, že ta epidemie bude probíhat déle. A v horší formě. A může dojít do horší formy. Tady se ukazuje zajímavá věc zase, to je dobré sledovat. Ten virus, aby se nemnožil závratnou rychlostí a nezničil hostitele, tak on má v sobě evolučně zabudované různé brzdy a bude jich patrně více, čili napadá jenom některé buňky. A ukazuje se třeba, že všechny ty mutace viru, i když ten virus přechází do té fáze té rychlejší replikace, tak všechny napadají jenom starší osoby. Všechny jsou zatím to rozšíření toho spektra hostitelů třeba generačně, tak je zatím nepozorovatelné, je minimální, což je určitě dobrá zpráva, zejména pro mladší lidi. Ale ten virus tady může zůstat tak dlouho, že jim bude také 60 a ten virus tady může zůstat, takže na jejich místě bych si nemyslel, že vybití lidí přes 60 jakožto nepotřebného balastu společnosti, že je něčím, co by měli aktivně praktikovat. Já to k tomu mám zase tu výhradu, že očkování proti chřipce, já jsem se před lety nechal dva roky po sobě očkovat proti chřipce
a oba dva ty roky jsem chřipku dostal. A pak jsem se ptal lékařů, jak je to možný, a on říkal, že ti výrobci těch vakcín musí dopředu vytipovávat, jakým směrem ta chřipka, ten virus bude mutovat, aby se do něj trefili. No a pokud se tam netrefí, no tak to očkování je na nic. Takže já jsem se přestal očkovat a pak jsem řadu let žádnou chřipku nedostal. A přesně to též se domnívám, právě kvůli té rychlé mutaci toho koronaviru, toho covidu, že ta vakcína nemůže trvale působit. Že to bude něco podobného jako s tou vakcinací proti chřipce. Buď se trefí, anebo se netrefí a ten člověk bude očkován a stejně to dostane, protože tam přijde jiný kmen toho, jiná mutace toho viru. Ano, to je krásné vysvětlení. Já bych to měl jenom malinkou poznámku. Samozřejmě, ano, že tam ta rychlost mutování hraje určitou roli, i když ten náš virus, teda myslím ten SARS-CoV-2, jo, mutuje pomaleji. To jsou takové mikromutace, které zásadním způsobem jej příliš nemění. Mutuje pomaleji, než mutuje virus chřipky, který je patrně evolučně níž. Tam je spíš to riziko, že on přejde do toho fáze zdivočení, když na něj začne ten imunitní systém reagovat, že my mu nedopřejeme tu možnost sklidnění. A ta je nutná, protože my jej nevytlačíme z té reprodukce v tom lidském prostředí. A on tady patrně byl už hodně dlouho v některých lidských komunitách. Jo? A vlastně tím, že se neprojevoval vůbec vznikem nemoci, že se zžil s člověkem už kdysi dávno, tak my jsme jej ani my jsme jej nemohli nějakým způsobem identifikovat. Ano, ono se říká, paní doktorka Peková, podle svých výzkumů letitých virů, tak říká, že právě ten COVID-19, SARS-2 COVID, že tam je evidentní zásah lidské ruky, že ten virus není přirozený, že ten virus tady byl miliony let a na lidi nepůsobil, ale právě zásahem lidské ruky, že na ty lidi začne působit. A já se ptám, jestli tohle to není v podstatě to, co ty globální nemocní toho světa chtějí, a to je depopulizace planety. Jestli to není vůbec... Myslím, že ne, k tomu to není adekvátní nástroj, protože on není schopen depopulizovat planetu. Jednak už protože všimněte si, jak on opravdu způsobuje vážné průběhy jen u lidí převážně starších. Zasažení těch mladých je minimální. No a vlastně tedy osoby v tom reprodukčním věku, ty, které jsou schopny se množit, on vůbec nezasáhne. Navíc on nezasáhne komunity, kde je malá meziregionální migrace. Jo, proto v Africe a některých dalších územích ten virus se nešíří nějak zvlášť, ne? Protože on se tam nešíří jako více nákaza. Tam se nestřetají různě mírně odlišné kmeny, které potom na sebe reagují právě tím, že si začnou konkurovat a vedou k tomu zrychlení nákazy. Takže kdyby to někdo vyvíjel s tímto účelem, tak vyvinul něco, co je naprosto nepoužitelné pro vyhubení populace v centrech a v produktivním věku. A pokud se týká toho, zda je umělý, já to nevylučuji, ale nedokážu si to úplně představit. Musel by to být nějaký omyl, vedlejší produkt, kdyby se tam vloudilo něco, co odblokovalo některou z těch bariér toho, aby napadal ten organismus nebezpečným způsobem pro ten organismus. Jakože by to celé bylo nějakým způsobem slepeno, aby se to nějak chovalo, tak to jednak neumíme. A jednak tam, kde se to pokoušíme, jsou takové pokusy pochopitelně, tak tam ty viry jsou strašně nestabilní. To už by tady ten virus dávno nebyl. A on tady už je hodně dlouho, hodně se reprodukuje v různých regionech, hodně svým způsobem vytváří ty portfoliové nákazy. A takto by se virus, který by byl jako z větší části umělý, takhle by se nechoval. Mohlo dojít k tomu, že ten prvotní impuls byl dán nějakou malinkou změnou v tom viru, na kterou reagoval imunitní systém a tím se to celé spustilo. To nevylučuji. Ono také, vycházím z toho, že jsem před časem četl prohlášení Billa Gatese, který se tím koronavirem hodně zabývá a který varoval svět před tím, že
začátkem příštího roku, v zimě, leden, únor, přijde třetí vlna koronaviru, která bude mnohem a mnohem smrtelnější a nebezpečnější. Jak to může předpokládat? Tak různí lidé se chtějí různě zviditelnit. Já Bill Gates se považuji za spíš za takovou nasazenou figurku, které se snaží vytvořit určité image. Já si myslím, že pravdu měla ta manželka, by se to, co mu řekla o svatební noci. Ne. To víte, ne? Ne, nevím. Ne? Ne. Tak ona mu o svatební noci řekla, že konečně už pochopila, proč nazval tu svoji firmu tak, jak ji nazval. Microsoft. Microsoft. Ano, Microsoft. Ano. Tak to jsem neznal, to jsem neznal. Jdeme tak, dál, pane, pane docente. Trošku legrace, ale já si nemyslím, že Bill Gates je takovou démonickou figurou. Jo? Mm-hmm. A on se jenom potřebuje zviditelnit. Ale tohleto jeho prohlášení tam zveřejnili světový tisk. Každý druhý člověk, kdyby se ho na to zeptali, vždycky prorokovat něco katastrofického, tak to na to rádi lidé dělají, když se chtějí zviditelnit. Protože to rádi slyšejí, lidi se nechají rádi strašit. Pane docente, vy jste analytik. Když jsme se před časem bavili před volbami několikerými, tak ty vaše analýzy s malými, ale opravdu malými odchylkami vyšly. Mě by teď zajímalo, jestli jste se zabýval trochu analýzou amerických voleb právě proto, co tam vidíme dneska, že tvrdí Donald Trump, že ty volby byly strašlivě sfalšované. On sice teď podle ústavy musel zahájit jednání předání moci oficiálnímu vítězi Bidenovi, ale zároveň tvrdí, že se nevzdává boje od toho důkaz toho, že celé volby byly sfalšované. Jak vy to tam, jak vy vidíte tu situaci ve Spojených státech, protože prezident Spojených států ovlivní dění světa, to je celkem jasné. No, já si myslím, že on se dopustil jedné chyby, kterou mu teďka otloukají o nos, a to je, když vyzval své voliče, aby nehlasovali korespondenčně. To teďka oni zneužívají a říkají, no a proto ty korespondenční hlasy vyšly takhle jednostranně, když oni poslechli toho svého šéfa. Že jo? A teď se dostal z hlediska i právních sporů do neúduché situace. Samozřejmě, že ty volby byly sfalšovány. Oni byly sfalšovány už tím, jak byl definován americký volič a jak byl definován způsob, jakým může volit. Tím se s obrovským množství hlasů stálo nekontrolovatelných a třeba ten rozdíl 150 tisíc, tak ten se dal krásně vytvořit tím, že se vytipovaly příslušné státy, soustředila se tam určité množství voličů, k tomu se přidali různí čerství imigranti, kteří vůbec neměli právo hlasovat a šlo se na to. Čili v tomto smyslu byly ty volby zmanipulovány více než v Bělorusku nebo v jiných zemích. A samozřejmě, že zatím ten deep state stojí. Potom, když ty volby vyšly ze začátku, kdy se začalo sčítat více ve prospěch Trumpa, než se čekalo, tak oni trošku spanikařili a došlo i k další vlně falšování, která už byla čitelnější, prokazatelnější a o které se tvrdí, že není dostatečně průkazná, aby zvrátila výsledek voleb. Navíc tam bylo i to, že ten deep state je schopen vydírat, že to jsou vlastně zpravodajské struktury a navíc ještě skryté veřejné kontrole, tak jsou schopni vydírat i některé republikány v komisích. Takže synergie těchto efektů, cinknuté už korespondenčním hlasováním, cinknuté vydírátelnosti různých osob, které u těch voleb asistovali a cinknuté určitou mírou falšování, tak dali ten výsledek, který byl, který mě mrzí, protože, jak jsem řekl, problémy a prostě já se velmi bojím toho, že Biden požede svět do velké války a to je mnohem nebezpečnější než celý koronavirus, pochopitelně. Ano, navíc, zeptám se vás ještě jinak, já jsem slyšel i tezi, teďka nevím, bylo to od nějakého amerického autora, teď nevím, jestli to byl Paul Craig Roberts, nevím, ale četl jsem, že v podstatě Biden
je figurka, která, pokud bude uznán vítězem, protože se čeká, že to Donald Trump požene až k nejvyššímu soudu, tak pokud ale bude uznán vítězem a ujme se vlády v Bílém domě, takže tam dlouho nevydrží, protože bude buď ze zdravotních důvodů abdikovat, jo, aby se dostala podle americké ústavy k moci jím jmenovaná viceprezidentka Harrisová. A to je žena, které se obávám, protože, a zajímal by váš názor, ona už několikrát prohlásila, že Donald Trump říká špatné věci, když říká, že Rusko není nepřítel, ale partner, že to je naopak, že to není partner, ale velnepřítel, který se musí zničit. Nemáte dojem, že ten Biden, když jsme viděli jeho vystoupení a opravdu působil směšně, je jenom nastrčená figurka, aby se tam dostala posléze ta Harrisová? No tak všichni jsou nastrčený figurky ze strany demokratů. Jo? To je strana, která je dneska jenom prodlouženou rukou Deep State. Deep State, ano. To je právě tragédie americké levice, která nedokázala se opřít o to, co se levice má opřít, to znamená o vědecké poznání reality, o opravdu opírající se o vědu. A tím, že se o to ani už nepokusila od určité doby, tak tím jde od neúspěchu k neúspěchu a byla plně ovládnutá Deep Statem. Pokud se týká viceprezidentky, podívejte, někteří říkají, že to je skoro komunistka, že to je něco jako Angela Davis, že podobně. Ona vůbec nebude dělat svoji politiku. To je snadno manipulovatelná osoba. Já tady ty rychlopečené levičačky znám a ty prostě to jsou svazačky ochotné bojovat pro jakoukoliv ideologii, která se jí nastrčí, tak klidně můžeš hnát si je do války s Ruskem třeba. Takže to je naprosto nesvéprávná osoba a z toho mě mrazí. Tak já doufám, že i v Americe je dost a i v americké politice je dost soudných lidí, kteří vědomují, jaké nebezpečí teďka lidstvu hrozí. Že jo? A bude to velmi tvrdý zápas o přežití. Přesně tak, protože já pořád věřím Donaldu Trumpovi a dal mi svým chováním za pravdu, když před 4 lety ve své kampani prohlašoval, že pokud se stane prezidentem, takže po dlouhých letech bude prvním prezidentem, který nerozpoutá další válku Američanů v zahraničí a taky ji nerozpoutal. A právě já se obávám toho, že proto musel ten Deep State zařídit, aby ty volby byly sfalšované a aby tím prezidentem byl Joe Biden, který je opravdu figurka, když jsme to viděli na vlastní oči v těch videích, jak si splet vnučku s dávno mrtvým synem a takovýhle věci. No, je to ještě jeden aspekt, který jsem nečetl dostatečně zmíněný v těch komentářích k americkým volbám. Ono se říká, že ta Amerika je rozdělena na dva přibližně stejné tábory, že je znepřátelená, že i v rodinách jsou určitým způsobem mezi sebou znenávány ty dvě skupiny. A ono to dělení má ještě jednu linii, že na straně Trumpa jsou ti, kteří si musí vydělávat na sebe vlastní hlavou a vlastníma rukama a samozřejmě i vlastníma podvodama, když to tak řeknu kolikrát, jo. Ale jsou to zejména ty střední třídy, jsou to ti, kteří se živí vlastním podnikáním a kteří musí stát na vlastních nohou. A na té druhé straně jsou ti, kteří jsou závislí na podpoře ze státu jako sociálně slabí nebo na dotacích ze státu zakázkách jako ti silní, velké managementy, administrativa. A potom jsou tam ti, kteří věří, že se na ně také dostane, že když odvolej ty, kteří jim říkají sdělovací prostředky, takže se o ně postarají, že jim dají nějakou funkci. Že se dostanou ke korytům. A to je to nepochopení, třeba mě třeba strašně mrzí, a to je to jeden z příčin toho, proč je KSČM v takové situaci, jaké je, že není schopna identifikovat současný stav společnosti alespoň na úrovni zkušenosti
poučení z Dimitrova na, teď nevím přesně, kolikátý sjezd Komiterny to byl, kdy vystoupili proti Stalinovi, on to potom také Dimitrov odskákal, že jo? Ano. Ale kdy řekl, že fašismus nejsou zdivočelé střední vrství, ale je to velkokapitál, který ovládá snadno manipulované i ty nejchučí. A tato definice fašismu nakonec se ukázala jako správná, ale do té doby vlastně největším nepřítelem komunistů byli sociální demokraty. Ještě týden před fašistickým převratem v Německu vychází tehdejší deník komunistů Die Rote Fahne s titulkem Mit Sozialdemokraten nie, se sociálníma demokratama nikdy. A dneska je levice ještě v horším stavu. A místo toho, a komunistům často stačí říct, no teď bojeme proti kapitalismu. Já se ptám, kde vy vidíte, jaký kapitalismus? Je tady nějaký kapitalismus? Teď my žijeme v systému přerozdělovacího diktátu. To je systém přerozdělovacího diktátu v Americe i u nás. Prostě vítězí ne ten, kdo má nápad, invenci, kdo tu inovaci prosadí, kdo je schopen vyrábět efektivněji, kdo je schopen proslavit Česko třeba ve světě. Ne, vítězí ten, kdo vytěží dotace z Evropské unie, od státu, kdo dostane státní zakázku na blbou lavičku nějakou, ano, nebo kdo žije na dávkách sociálních a podobně. To jsou vítězové toho systému, který je horší než feudalismus. Je to systém přerozdělovacího diktátu, který rdousí tu invenčnost, tu ekonomickou dynamiku té kapitalistické společnosti, která už tady není. To je ten třídní boj, který se dneska vede. A když ta levice tady tohle nebyla schopna pochopit, není schopna pochopit, na které straně stát, není schopna pochopit, co to znamená dneska fandit lidem práce a podnikání, dejme tomu i, co to znamená rozvoj schopnosti člověka, jeho uplatnění jako základní bohatství společnosti, tak se dostala teď s odpuštěním do těch ideových sraček, ve kterých je ti neomarxisti a ortodoxové a podobně. Naprosto něco, z čeho je mě až šoufl. No a je to o to horší, že tohle to nevládne jenom ve Spojených státech, ale především v celé Evropské unii. Tak, no tak eurounijní reprezentace je dosazená vydíráním Deep Statem. Vzpomeňme si, jak byl dosazen francouzský prezident. Tam ano. Měl být původně zkušený bývalý šéf Evropské banky, který něco ví a který se snažil dělat takovou tu degolovskou politiku, čili tu evropsky trumpovskou, nebo takovou tu, kde se ten stát chce vymanit z toho nadnárodního diktátu. No a podle toho taky dopad. Obviněn ze znásilnění, pak se ukázalo, že to je zpravodajská akce, ale pozdě už prezidentem nebyla, místo toho tam dosadili panáka. Přesně tak, bylo to sami bylo s Marine Le Pen, kterou obžalovali před prezidentskými volbami, a i když měla velké naděje, no tak právě proti Macronovi, tak nakonec tam ten panák ročildovský skončil. Ale já už se budu mírnit ve výrazech, aby mě zase nevyplý, jo? Ale já si myslím, že to je spíš nějakým počasím, nebo nevím. Další je poslední taková věc, která by mě zajímala. Tak teď se rozvířila turbulence díky nově zvolené radě České televize, především paní Lipovské, která mě nesmírně imponuje svojí odvahou. Tak se v podstatě rozkývala židle nad bosem a neomezeným vládcem České televize Dvořákem. Česká televize dávno není veřejnoprávní, ta je soukromá společnost pro těch pár redaktorů, který v roce 2000 tam udělali tu spacákovou revoluci, nedodržuje zákony, nikdo na ní nejde, protože ze zákona nesmí být začerňovány obchodní smlouvy u instituce, která je živa z veřejných prostředků. Tady se to běžně děje a nic se nestalo. Tak jak vy vidíte tu snahu těch nových radních o to, aby změnili to vedení České televize a zvrátili ji tam, kam podle zákona náleží, to znamená jako veřejnoprávní, objektivní zpravodajskou službu.
Tak jednak je potřeba vidět, že ČTK úplně podobně jako všechna mainstreamová média ve všech těch zemích, kde se prosadil jako dominantní deep state. Jo? Takže ten má tu televizi plně v rukou. ČT je, já vždycky říkám, to je vlajková loď mainstreamu českého a celý mainstream je pátou kolonou. To je, tady se přece pracuje proti národním zájmům. Ano, že přesně jo? Tak. My potřebujeme se postavit na vlastní ekonomické nohy, mít co, zakázky třeba co nejlevnější, nebýt vystavení riziku, aby naši představitelé byli vydíráni z nadnárodních struktur a podobně. A tady se straší Ruskem místo, aby se ty vlivy vyvažovaly. Je to velmi nebezpečné, bohužel se na tom podílí i BIS třeba, takže jediné, co se lze opřít, a to si musí uvědomit každý občan, že nese zodpovědnost za své názory, je potřeba se opřít o rozum většiny lidí, protože za nás ty problémy nikdo nevyřeší. Spíš, kdyby je měl někdo řešit za nás, tak je vyřeší proti nám. A pokud se týká České televize, tak tam dochází až k tomu, že ona se chová směšně, servilně a ztrácí sledovanost. A všimněte si ale jedné věci, že ve chvíli, když už hrozilo, že převezme Prima její postavení jako reprezentativní, vyvážený, ekonomicky poměrně dobře zabezpečený a i pokud se týká zábavné a populárně vědecké části programu, rovnocenný konkurent České televize, protože ta zahnívala tak rychle. Dneska už se na Moravce málo kdo je schopen dívat a je schopen rozlišit Moravce od Moravce z hlediska propagandy, kterou dělá. Ano, od Václava a Emanuela. Tak v tu chvíli byla obrovská investice a koupilo se zpravodajství Primy a plus se začalo ovlivňovat zpravodajství Primy tak, aby zase spadla do té pasti CNN. Já třeba tím, že jsem Terezu Spencerovou velmi dobře znal v té době, tak ona to nesla velmi těžce. Ona předtím si až idealizovala tu Primu, cítila se tam, pro ní to byl nový život, když mohla působit v té tiskové části Primy a najednou Prima vyhodila, protože potřebovala všechny ty, kteří měli nezávislé myšlení, tak odstranit, aby mohla prostě změnit ten styl, protože proč? Protože ČT už upadala, ČT už nebyla tím, kdo vytvářel veřejné mínění. A tak to byla ta Prima zlikvidována, čili zase potřeba si uvědomit, že silné hráče je potřeba koupit, proto třeba dneska je reálnou televizi, reálnou konkurenci České televize, svobodné rádio, protože to zatím se koupit nenechalo. Já taky nenechá. Protože i když samozřejmě určité snahy tady byly, ale my jsme nezávislí a za prvé a za druhé spolek, jehož, nebo to znamená majitel rádia, tak tvoří lidé, kteří už jsou ve věku, kdy se nepotřebují nechávat koupit. Jo, takže my zůstáváme stále nezávislí. Čili vy jste ve věku, kdy se nenecháte koupit covida na vás. Covida na nás, taky ho na nás poslali a my jsme to pro vztek všech, kteří nás nenávidí, sluníčkáři, tak jsme to přežili v podstatě tak, že zase můžeme fungovat normálně. Ale nebylo to vůbec nic jednoduchého, musím vám říct, pane docente, že nebýt ženy, která, i když byla taky nemocná, tak ta na mě vyloženě ječela, protože mě bylo tak mizerně, že jsem se chystal umřít. Ježiši Maria. Jo, takže... Takže pro vás to byla manželka, no pro mýho kolegy z Mostu, který má jméno Netolický, ale nemá s tím Netolickým, s tím lumpem nic společného, je to velmi slušný člověk, tak ten procházel taky tou těžkou situací, napsal krásnou výpověď o tom, takovou až lirický a říkal, že v těch nejtěžších chvílích, když byl v té části, kam byl jenom přístup ve skafandru zvenku, v těch
bílejch šusticích pláštích, tak říkal, že vždycky pro něho to světlo naděje, když mu bylo nejhůř, tak když slyšel to šustění toho pláště, tak tomu vždycky zase vdechlo tu naději, že ještě někdo mu trochu pomůže. A v závěru toho potom té nádherné výpovědi děkoval strašně těm lékařům, jak v rámci možností udělali maximum. No. Tak já jsem naštěstí do té nemocnice nemusel, já jsem si to pod denní kontrolou lékařskou přes telefon, tak jsem si to odmrodil doma, protože jsem nepotřeboval jít na jibku, ale říkám, bylo to velmi těžké a bylo to velmi kruté a jestli jsem dřív nespochybňoval nebezpečí covidu, tak teďka po té zkušenosti říkám, že je to tak neblahá zkušenost, že jsem v současné době strašně šťastný, že bych měl mít, zase podle lékařů, 6 až 7 měsíců imunitu. Takže bych to neměl chytit znova. To je dlouho, co? Ano, protože ono prý záleží na formě. Jestliže ten, čím je lehčí průběh covidu, tím kratší doba toho následné imunity. Takže uvidíme takhle. No, ale my jsme se zapovídali o covidu, máme taky už před 8 hodinou. Já bych ještě měl potom jedno téma, a to velmi krátce, abychom dali prostor posluchačům po 20. hodině 15. minutě, abych si ho připravil zatím. A to na to, co říkáte na to, že konečně se 3 státy Evropy, Polsko, Maďarsko a Slovinsko rozhodlo vetovat ten neskutečný rozpočet Evropské unie. Takže ale to si řekneme, váš názor, vaši analýzu až po přestávce ve 14:09, ano? Ano, samozřejmě, těším se. Takže zůstaňte připojen, teď si pustíme... Já se radši restartuju, jo? Ano, a zavoláme si ve 14:09 znova. Dobře. Tak, no, to je lepší, protože jasný. Než bychom riskovali, že to mezi tím vypadne tak ano, radši se jasně. Restartu, jo? Jasný, zatím. Ve 14:09 se těším. Tak máme po přestávce a já se pokusím zavolat pana docenta Valenčíka. Snad se nám spojení podaří. Tak, halo, slyšíme se? Se slyšíme, že jo? No, ano, slyšíme, tak je to dobrý. Tak, no, já slyším dobře. Já slyším taky dobře. Skvělý. Tak jdeme na tu otázku, kterou jsem předtím sliboval, že se zeptám, a to je, co říkáte na to, že se konečně 3 státy v Evropě, u Polska a Maďarska, to není nic neobvyklého, ale že se k tomu přidalo i Slovinsko, které vetovali rozpočet Evropské unie, který měl zahrnovat i tu nesmyslnou 730 miliardovou euro půjčku. Co říkáte na to, že tyto státy se konečně rozhoupaly a postavily se proti té fašizující se Evropě? No, mě jenom mrzí, že se k ním nepřidalo také Česko a Slovensko, aby to bylo komplet. Vy dobře víte, že jsou fanda přesunu těžiště toho eurounijního prostoru do středounijního, oblasti, protože já ji vidím jako přes všechny její problémy jako mnohem zdravější, než je ta západoeurounijní část, protože máme větší zkušenost s žitím v různých systémech, prožitou zkušenost, zakódovanou zkušenost, máme zkušenost konec konců s vlivem islámu do této oblasti v různých formách toho islámu a se schopností diferencovaně přistupovat k tomu. Ta historická zkušenost je ojedinělá. Já vždycky tady připomínám jeden z nejlepších slovenských filmů do dneška, je to jeden z nejlepších slovenských filmů a to je Majsterkat. Jestli si ho pamatujete. Nepamatuju. Dá se stáhnout na YouTube a stojí za to. Takže z hlediska právě odolnosti určitě hrozbám, ať už je to migrační hrozba, ať už jsou to epidemie, ať už je to vliv mocnějších, agresivnějších systémů, tak ten středounijní prostor konec konců po dlouhou dobu dobře administrativně spravovaný a ve své době z nejhustší železniční sítí a podobně,
tak já jsem fanda tohoto prostoru, konec konců na tom modrým Dunaji, to je náš domov. A já se domnívám, že patří dodnes k nejstabilnějším a perspektivně nejstabilnějším v celé Evropě. Takže já jsem rád, že tady k tomuto došlo. Nejsou rád, že jsme se k tomu nepřepojili, ano, a že se k tomu nepřipojilo Slovensko. A samozřejmě jako součást tohoto prostoru vidím i Rakousko. Mimo jiné Rakousko, které má v současné době jednu z nejlepších vlád v Evropě. Bohužel tedy, přestože oni postupují vůči koronaviru velmi obezřetně, tak tam ta čísla také jsou poměrně na hodně vysoké úrovni, jsou nepříjemná. Ale to je dáno tím, že se nacházejí v takovém tom epicentru, v takové té křižovatce té Evropy, a já doufám, že se s tím popasují a že budeme společně vytvářet ten středounijní prostor. Někteří tomu říkají Třímoří, dalo by se to nazvat i Austrijském, ale víme, o jakou oblast jde. Ano, jde. Tak jdeme na otázky našich posluchačů. A teď už můžete volat, vážení přátelé. Já se omlouvám volajícímu, kterého jsem nevzal, protože jste hovořil. Takže teď vezmeme první otázku. Jen co to tady najdu. Dobrý den. Zdravím. Myslím, že vlastenecké řešení covidu je podpora českých firem a českých institucí při vývoji a výrobě jak léků. A už nám to zase vypadlo. Zase nám to vypadlo. Připojení k síti je nekvalitní. Tak zkusíme tam, tak uvidíme. Zkusím volat, tedy já. Ne. Já se nemůžu dovolat. Nemohu se... Tak. Slyšíme se. Zase se slyšíme, zase nám to vypadlo, sakryš. Ale už to umíme rychle opravit. Ano, protože musíte zavolat vy. Já jsem volal, ale mě to napřed vyhodilo, že spojení je příliš slabé, ano, a na podruhé už to šlo. Ano, to se mi taky vybíralo. Tak já vemu nejdřív ten telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, jsem ráda, že vás konečně slyším relativně zdravého. Ještě to není úplně tak dobré, ale zaplať pánbu, musím se zmátořit. Jsem tomu ráda, moc ty chyběl na té stanici. Počkám, až se jako zařídíte spojení. Můžete hovořit, už jsme spojeni. Dobře, a chtěla jsem vám říct jenom jednu věc, pan nový ministr hromobytí Zaorálek do toho šlápl teda pěkně, do té akce s tou radou České televize, ano, a šlape teda těm moudrým a ochotným s tím něco udělat pěkně na paty. Poslouchala jsem pana Xavera Veselého, tak údajně mají podporu někde v nějaké dikci zákona, tak věřím tomu, že snad se to podaří, protože co tam se děje a kdo to všechno přikrývá, to teda o něčem hovoří. Ano, to je síla. Ano. Takže doufejme, že se to podaří. Budu vám všem držet palce, hlavně aby jsme se ve zdraví viděli na Vánoce a aby ti šílenci, kteří pořád chtějí rozvolňování, trošku se zachytli za nos a opravdu posečkali a byli trpěliví, ať se s tím neplácáme další roky. Je to tak, ano. Děkuji za hezký pořád, pěkný večer, Jana, naschledanou. Naschledanou, paní Jano. Tak, pane docente, slyšel jste paní Janu, co k tomu říkat? Co byste k tomu řekl? Nemám téměř co dodat. Snad jedinou věc, když jsme mluvili o tom, že už jsme ve věku, že už se nemusíme strapňovat tím, že bychom neříkali svůj názor, tak prostě já Zaorálka nechápu. Já taky ne. On je v mým věku a není mu to zapotřebí. Taky. Já nechápu vůbec celou ČSSD, když se takové máme, ale respektive chápu, já jsem z toho zhnusenej. Ale jdeme na tu otázku. Zdravím. Myslím, že vlastenecké řešení covidu je podpora českých firem a českých institucí při vývoji a výrobě jak léků, testovacích přípravů, tak vakcíny. Zprávy o české vakcíně proběhly tiskem. Pokud jde o vakcinaci a nebude ještě česká vakcína, měli bychom mít možný výběr vakcíny od různých firem. Například i ruský Sputnik 5, píše Lubomír Aimut.
No, obecně má pravdu. Já bych spíš viděl české testy, které jsou efektivnější než zahraniční, levnější a i méně nepříjemné. A i s těmi byl problém to prosadit. Teď už to vypadá, že to je na dobré cestě. Pokud se týká vakcín, já jsem obecně na vakcíny skeptický i na Sputnik. Když se mě na to už potom ptají konkrétně na názor na ruskou vakcínu a na ty chválospěvy kolem ní, i Putin ji chválil, tak já říkám, víte, jenom aby to nebyla ta pětiklasá pšenice Lysenkova. Tak já jenom dodám, že jsem dneska četl vyjádření Vladimíra Putina, když se ho ptali, zdali se nechá s Sputnikem 5 vakcinovat, tak on odpověděl, že zatím ne, protože to není ještě jednoznačně prokázané jako účinné. Takže já si myslím, že to hovoří proto, ale jinak já taky s vámi sdílím naprosto ten názor, že nemám důvěru vůči té vakcinaci a už jsme o tom hovořili. Ale na druhou stranu tady píše Lubomír Aymut o tom, že bychom měli podpořit české firmy. Co říkáte, pane docente, na to, že naši výzkumníci bez jakéhokoliv grantu, bez jakéhokoliv dotace vytvořili testovací zařízení nebo látku na COVID, který by nebyl tak drastický jako tím strkáním těch klacků do nosu. A no, o tom se mluvil, že jde o podporu právě tohoto způsobu testování, které je u nás vymyšleno, které je levnější, které je spolehlivější a které je uživatelsky řádově příjemnější. A oni to nepřijali. No, už je to na dobré cestě, pokud já vím. Tak to je dobré, protože já, co jsem posledně četl, tak SÚKL prohlásil, že to nemůže uznat, protože tomu chybí nějaký klinický zkoušky. Takže co vy na to? No, on i Flegr za to bojoval, takže já doufám, že to projde. Ale když jsme u toho, tak hlavně bychom měli podpořit. Přece nejdůležitější je, abychom si uvědomili, co skutečně potřebuje naše armáda. Naše armáda by potřebovala třeba velmi dobré biologické a chemické monitorování, potřebovala by kvalitní ruční palební zbraně, protože jediný boj, který jsme schopni vést, tak je spíše na této úrovni. My nikdy nebudeme velmoci, která by někoho byla schopna bombardovat nebo převálcovat tanky. A to všechno jsou z velké části schopny zařídit naše firmy, případně firmy třeba nám zemi blízkých. Proč bychom měli kupovat takový šmejdy, jako jsme doposud kupovali, to nechápu, a ty zakázky, které jsou, tak tam naprosto má pravdu ti, kteří je kritizují, že kupujeme šmejdy jenom proto, aby jsme vykázali dostatečné vojenské výdaje, a přitom jsou to kšefty, kde se platí obrovské provize do soukromých kapes, to se mě chce zvracet. Čili když uzbrojit, tak, aby byli lidi co nejaktivnější v obraně své vlasti, aby jim ten způsob obrany byl co nejbližší, a aby to bylo ze strany našich firm, protože my budeme potřebovat do budoucna dobré vojenské technologie, tak je musíme financovat i rozumnými zakázkami. Je to tak. Máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Šárka z Polaví. Zdravím vás, pane Kapela, a zdravím i pana docenta Valenčíka. A chtěla bych se vás zeptat, jestli náhodou nevíte podrobnosti. Přišel mi na telefon zpráva, že by měl být zavřen Soros. Nic u toho víc nevím, nic bližšího. Víme. Nevíte o tom nějaké, víte o tom něco? Ano, mohli byste to trošičku konkretizovat? Můžu. Děkuju. Prosím. A jinak vám přeji hodně zdravíčka, pana Kapala. Děkuju. A jste zdraví vy i paní Sonja a všichni z redakce. Už je to dobrý. Mějte se hezky. A děkuju, že se to teda vysvětlíte. Děkuju. Děkuju, naschle. Pane docente, chcete k tomu něco, já k tomu mám podrobné informace. No tak to je skvělé, já si to rád poslechnu, já k tomu nemám žádné informace. Tak prosím vás, já jsem dostal přímo z Kanady, dostal mail, bylo to v angličtině, kde psala anglicky nějaký web, server, je to tady mám, ale nemám to otevřené, takže si to nepamatuju přesně, že byl arestován, tedy zavřen George Soros za podvody celostátního významu a že to bude řešit pensylvánské jejich takové ten soud, státní zastupitelství. Hovořil jsem o tom s zpravodajcem
v pondělí s panem Getzem, kterému jsem to citoval, protože mi tahle ta informace přišla na mail, včetně toho článku celého v pondělí. A on se to dověděl také, tak on se napojil přímo na ten pensylvánský soud a zjistil, že se nejedná o to, že by byl Sereš arestován, teda zavřen, zatčen, nýbrž, že se tam jedná o nějakou jeho firmu skrytou pod jeho fond, otevřený fond, která prala špinavé peníze. Takže není to přímo žaloba nebo vyšetřování George Soroše, ale jeho Open Society Fund. A já si tak říkám, jestli to není taková podobná záležitost, jako dostali do vězení Al Capona. Protože přes praní špinavý peněz a daňové nedoplatky za pár stovek dolarů Capona zavřeli a předtím ho nemohli zavřít za nic. Tak pravda je, že tam probíhá v Pensylvánii soud s tím Open Society Foundation a George Soroše. Jsou tam obžalovaní někteří pracovníci tohoto fondu, dokonce jeho pravá ruka. Nicméně sám George Soros zavřen, zatčen není. Tak to je to, co k tomu vím já. No, já bych také to zlo v podobě Soroše nepersonifikoval, protože podle mě on je také nastrčená figura. Ano. Ten jeho nápad, jak tehdy zbohatnout na té spekulaci s britskou librou, ho obohatil, ale současně se stal vydíratelným a postupně se stali nástrojem řady dalších podobných kšeftů, kdy mu umožňovali zbohatnout ještě víc, ale za to, že začal hrát určitou roli ve prospěch Deep Stateu nebo toho té globální moci, ale spíš už jako figurka, jo? Ano, přesně tak. Já, To jsou takové figurky, ano. Jenom. Já tvrdím, že George Soros je protékací karma na peníze. Jako je v té hře třeba věž nebo jezdec, jo? Tak, máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Zdravím pana Valenčíka. Já jsem se chtěla zeptat. Prosím vás, můžu se nějak bránit? V naší škole já mám postiženého vnuka, který ho prostě vozím do školy. Ano. A objevil se prostě covid. No a oni mě nařizují, že musím jít s klukem na povinné testování. Já jsem řekla, že prostě to odmítám, že to prostě nechci. No a oni mě zavolali, že prostě vyhrožovali mě, že musím, jo? Takže můžu se nějak bránit? Ptám se, prosím. Ano, poslouchejte v rádiu odpověď. Jo, děkuji vám. Děkuji, nashledanou. A poslouchejte v rádiu. Ano, děkuji. Pane docente. Jo, ale já ji neznám přesně. Mě tady tohle ještě nenapadlo, nebo jsem se s tím nesetkal, ale vy to určitě víte. Vím, protože tady u nás nemáme zatím ani vládní vyhláškou, ani zákonem nařízenou povinnost testovat se na COVID, takže nikdo nemá nikoho právo nutit, aby se nechal testovat. Není to vůbec, to není obsažené v zákonu. A jestliže něco není obsažené v zákonu, tak to občan nemusí dodržovat. To znamená, že paní by v té škole měla říct, že postupují nezákonně, protizákonně, protože toto testování povinné není a nikdo nemá právo ho vyžadovat. Asi tak. No, já pro jistotu, jestli neexistuje právní konstrukce, která to nepřímo vyvodí z nějakých opatření, která dočasně platí, tak bych spíš paní poradil, aby žádala, aby písemně ukázali, na jaký zákonný předpis se odvolává. Ano, přesně, to je lepší, ano. To může být zákonná norma. Já nejsem natolik právnicky zdatný, abych tady na tohle odpověděl. Já jsem se... seriózně, ale požadu, aby ona požadovala od nich, ať ji ukážou na základě čeho. Přesně tak, znění zákona, paragrafové znění zákona, protože takový zákon není. Já to vím proto, že jsem dostal od jednoho právníka mail,
kde mi podrobně analyzoval, co smí a co nesmí stát dělat. Jo? Takže tady ani není v rámci nouzového stavu vydáno nařízení o povinném testování, takže žádná organizace, žádná škola nemá právo vyžadovat, aby děti, které nevykazují žádné příznaky, byly testovány. No, mimo jiné, možná to je otázka, jestli je to rozumný nebo ne. A jinak paní bych řekla, aby z toho nedělala tragédii současně, že při tom testování opravdu žádné riziko nehrozí. A jak říkala moje manželka, která se nechala testovat, protože potřebovala jet za svým otcem na Slovensko, tak to není ani ten prvek nepříjemnosti tam není nějak výrazný, vlastně to člověk skoro nepocítí. Já mám takže zase z toho drama, informace. Ale ať, když jsou tak chytří, ať ukážou, na co se odvolávají. Na byrokracii se má být člověk přísný a používat jejich vlastních nástrojů. Přesně tak, dobrá rada, paní to určitě využije. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Honza z Prahy. Já jenom ještě chci jenom poznamenat k těm štětičkám do nosu. Já totiž řeším výběrový řízení poměrně často a právě, že bych měl i jakoby takovej dotaz na pana Valenčíka, pana docenta. Ono jde o to, že oni ten stát tady u nás dělá výběrový řízení na ty zdravotnické pomůcky a většinou nejsou schopní ani dodat nějakého garanta, který by garantoval ty vlastnosti, jo? Jako byl ta aféra s těma rouškama. Ano. A ono to vlastně vzniklo tak, to je moje domněnka, ono to vzniklo tak, že tady vznikla Transparency International a tam měla, myslím si, že jediný účel zničit naši konkurenceschopnost firmám zahraničí, protože vy tady teďka vyvíjíte nějaký produkt v České republice a stát vypíše výběrový řazení a na základě výběrového řazení je jenom cena. Nikdo už do výběrového řazení nepožaduje nějakého garanta nebo v podstatě prokázání jakostí, že skutečně židle je židle, že skutečně štětička do nosu je hygienická nebo takovýhle. Jo, jako on to nikdo nekontroluje. Takže když vám pak strkají tu štětičku do nosu, já bych měl docela velký pochybnosti, jestli se s tím ten Číňan někde nešťoural. Jo, samozřejmě to tam jede na tom, někde na lince, ale Bůh ví v jakých podmínkách, že jo, řekněme si to otevřeně. Přesně je to tak. A navíc podle lékařů, se kterými jsem o tom hovořil, tak i virologů, tak tyto štětičky, já tomu říkám středověký mučení, tak tyto štětičky jsou účinné nebo odpovídají tak 40-60% úspěšnému zjištění pravdy, skutečného faktu. To znamená, že to není 100%, na rozdíl od toho českého vynálezu, který ten stát snad přijme. Ale zase v tom byly veliký peníze, nic jiného v tom nevidím. Jo, já jen doplním, že ty výběrové řízení mě pěkně štvou z jednoho důvodu. My tady kupujeme blbosti, kraviny, co vlastně ani nepotřebujeme, místo toho, aby se tady jsme se zaměřili na důležité věci, co je potřeba, a aby jsme měli odborně způsobilí lidi, kteří to kupujou, po případě, aby jsme tady měli nějakého nákupního rádce, který řekne, mělo by to splňovat tohleto, tohleto, a Český zkušební ústav by tady měl vytvořit nějaké normy, které by jsme měli mít my specifický jakoby pro český trh, aby jsme tady mohli vyrůst jakoby některé firmy český výrobní a mohli pak dodávat do zahraničí a utipnout típec různým hřibům a jiným těm letům, který nám pak ničí ty vztahy do zahraničí. Hmm. A pan Fleger je podle mě z NVOčka na tuty, protože čtyřikrát jakoby strašit a nebýt zavřený za poplašní zprávy, to už je pro mě do nebe volající. Já s váma souhlasím, co se říče pana Flegera. Já jsem taky přesvědčený, že je vítr fouká z tohohle směru. Tak necháme jinak, kdyby pan Valenčík se mi prosím vás vyjádřit k těm výběrovým řízením, tak, protože fakt tady to je, jak na Divokém západě kupujeme blbosti a nevíme ani, co kupujeme. Naschledanou. Tak pane docente. No, já jednak si nemyslím, že pan Fleger je agent NVO, opravdu ne. On dělá strašně moc a tam je taková ta pozice, kterou se mu snaží nasadit jako ti naprostí popírači,
to, co říká, nebyly poplašné zprávy, on vždycky říká, když se neudělá nic, tak to bude takto. Tak ono se naštěstí vždycky něco udělalo. On to říkal ještě před přijetím těch opatření, jaká hrozí vývojová varianta. Ale to je jenom z tohoto hlediska. Pokud se týká výběrových řízení, tak pan Pfleger mimo jiné byl jeden z největších bojovníků za tu českou testovací, za ten český testovací mechanismus, za českou testovací sadu. A pokud se týká těch výběrových řízení, tak tady já mám velký názor. Vlastně vy i pan Jan z Prahy jste potvrdili to, že nežijeme v kapitalistické společnosti, ale ve společnosti přerozdělovacího diktátu, nebo diktátu přerozdělovací moci, že tady nerozhoduje, kdo co vymyslí a kdo co vytvoří rukama, ale rozhoduje to, kdo má moc a z té pozice té moci přerozděluje, zakazuje, reguluje, omezuje. Ano, to je ano, pravda. Je to pravda. Což je podobné teda feudalismu, co si budeme povídat. Ať už se týká vakcíny, ať už se týká koronaviru, ať už se týká zbrojení, týká sdělovacích prostředků a podobně. Tak mám tady další dotaz. Proč zaurále? Tak můžu dotaz, pane docente? A nemůžu. Severomoravském? Tak, ano, povídejte. Vypadlo. Vypadlo. Tak já se zase musím podívat. No slyšíme se, myslím. Tak, teď už se halo? Zase slyšíme. Teď už se zase slyšíme. No, zdokonalujeme v odstraňování těch. Teď už to bylo rychlejší. Tak já teď přečtu další dotaz. Prosím? Slyšet, co jsem říkal o panu Zapadkovi, nebo nebylo? Nebylo. No tak ono to vypadlo schválně. Já jsem říkal, proč pan Zaorálek, který je z kraje, kde došlo k té zlodějně, o kterou právě se zabývala ta Rada České televize, on je přímo z toho kraje, takže ví, že to byla zlodějina. Tak proč chrání Českou televizi a raději nepodpoří média, která vyvažují tu jednostrannost, která říkají ten mediální mainstream. Jo? To je potřeba se také nad tím pozastavit. To je typický přerozdělovací diktát uplatňovaný přes mediální sféru. Ano, je pravda. Tak ten dotaz. Pane docente, myslíte si, že COVID vybírá jen určité rasy lidí? Ptá se posluchačka Ivana. Skutečně jsem se nikdy nezabýval přímo touto otázkou. Já jsem některé studie na toto téma, podle mě nebyly ty studie úplně průkazné. A můj názor na to je, že to, že v Africe je těch případů méně, je dáno tím, že tam není tak výrazná meziregionální migrace, že ten COVID se opravdu stává nebezpečným tím, že se sejdou mírně odlišné mutace z různých období a mutace, které se potom dostávají do té fáze agresivnějšího chování, a to v těch zaostalejších zemích je řádově menší a ten virus startuje až od určité intenzity styků v globálním měřítku, protože na to nebyl evolučně připraven. On se evolučně vyvíjel vždycky v podmínkách, kdy se setkávali lidé místní v rozsahu 100-200 kilometrů daleko, ale ne na větší vzdálenosti. Proto se dříve neprojevoval a proto se dneska projevuje právě v těch ohniscích styků v globálním rozměru. A já bych k tomu ještě jenom dodal, že tady už před časem byla zpráva o tom, že se koronavirus rozšířil, ten COVID-19, rozšířil v uprchlickém zařízení v Německu, kde to mělo 40% těch lidí, co tam bylo internovaných. Dostali samozřejmě karanténu, zákaz vycházení ven, no a skončilo to tím, že se snažili ten barák zapálit, napadli policisty, kteří je nechtěli pouštět ven, a jak to potom dopadlo, nevím, ale vím o tom, že tam měli 40% nakažených a byli to většinou černoši, takže si myslím, že ten COVID napadá každou rasu. Asi tak. Tak a teď ještě dotaz další. Dobrý večer, pane Valenčíku. Mohu se zeptat, co je to ten kazišuk,
o kterém jste se zmínil ve vašich článcích. Ani zmínka a k nám na samotu u lesa to ještě nedošlo, ani z mainstreamu. Nemá to něco společného s ruskou agresí a Novičokem? Díky a zdravím Petr z Dětkase. Zdravím Petře z Dětkase. Tak já můžu zodpovědně prohlásit, že sám si nejsem jistý, kdy se toto slovo dostalo do mé terminologie, kdy jsem ho převzal. Mně se prostě líbí. Semanticky asi jasné, o co jde. A já to používám, ne, to nesmím říkat, když učím teorii her, tak vždycky říkám, že to je případ rozhodování v podmínkách, kdy o výsledku rozhoduje nejenom ten rozhodovatel, ale také někdo jiný. A pak studentům dodám, aby to bylo populárnější, nějaký kazíšuk. A jim se to vždycky hrozně líbí. A fakt nevím, odkud jsem ten pojem vzal. Tak co to je ten kazíšuk? Normálně je to člověk, který kazí. No, pokazí někomu druhému záležnický plán, ano, protože závidí. Ano. A kdo to je? No, všichni ti, kteří se stavějí proti něčemu dobrému. Tak, další dotaz. Dobrý večer pro vás i hosta. Souhlasím s vámi ohledně nesmyslného zavírání malých obchodů většinou vlastněných českými podnikateli. Zůstaly však otevřeny minimarkety, vlastněné převážně Vietnamci. Ti mají smíšený sortiment i oblečení a jedou. Jak to vysvětlit? Také ti výjdou z krize posílení. Opět na úkor českého obchodníka. Díky tomu za odpověď píše Marie. No, ale oni tam mají převažující část sortimentu potraviny a diverzifikovali svůj produkt. No tak umí. A kromě toho, já si myslím, že by se obyvatelé České kotliny jako Češi neměli odlišovat podle doby, kdy sem přišli, pokud se chovají v souladu s tou kulturní tradicí, tak jak se u nás vytváří. Já obyvatele z Vietnamu považuji za součást potomku pravce Čecha. Jo. A paní Marie se ptá ještě na jednu věc. Pane docente, máte dobré názory. Jak na ně reagují vaši studenti? Díky za odpověď, píše paní Marie. To je zajímavá otázka. Slyšíme se? Jenom tady ano, slyšíme, já pozorně poslouchám. Výborně. Já zodpovědně prohlašuji, že ze strany svých studentů jsem se ještě, jednak takhle, je potřeba uvést, že výuka je výuka. My do výuky nesmíme vnášet své názory, protože to by bylo nefér. Bylo by to nefér, protože by to bylo zneužití určité funkce pedagoga. Čili my, když učíme, tak musíme učit neutrálně a jenom velmi omezeně můžeme něco jakoby naznačit, ale ne jako abychom tam propašovali informace, abychom to třeba aktuálně něčím ilustrovali. Na to já si dávám velký pozor, abych takové ty věci, které přesahují rámec výuky, tak abych je do výuky nedával. Nicméně samozřejmě, že někteří studenti čtou můj blog pravidelně, reagují na něj, chodí na akce, kde si vyměňujeme názory mnohem otevřeněji. A já musím říct, že možná právě proto, že jsou to studenti, kteří mají vysoko do žlabu, že jsou z rodin, které neměly tolik známostí, aby si prosadili přijetí na nějaké lukrativní veřejné vysoké škole, a my lukrativní obory nabízíme. Nabízíme třeba i část právnických studií nebo bezpečnostní studie a kriminalistiku, marketing. A částečně to proto také, že spousta studentů se živí vlastní prací, vlastním podnikáním a chtějí využít toho, co my jim nabízíme, čili výuku šitou na míru. Tak právě protože jsou to lidé, kteří také nežijí v tom přerozdělovacím diktátu, aby z něho těžili, ale spíš se mu brání, tak jsem zatím nezaznamenal u studentů žádný nějaký výpad proti mně. Jo? Já to musím zaklepat, zatím jsem se s něčím takovým nesetkal a ani u kolegů, většina kolegů mě spíše fandí a vždycky za takovýto pořad přijdu a řeknu, já jsem to poslouchal a líbilo se mně to. A nemyslím, že by to bylo nějaká přetvářka. A zeptám se ještě, co na to vedení prostě vaší univerzity. My jsme škola, která je školou pro nezávislé. Tak. A zase nám to vypadlo. Tak počkáme, jestli se to neobnoví.
Připojení k síti je velmi nekvalitní, obnovuje se spojení, ale tady nám to běží na 100%. Takže počkáme, až pan docent zavolá. Připojení je příliš slabé, nejde se spojit, takže zkouším volat. A už to mělo být slyšet? Ano, už se slyšíme výborně. Dobře. Takže takhle blbnout, tak je nejlepší prostě restartovat připojení a už to zase funguje. Tak zase za chvilku funguje. Já jsem se chtěl k tomu, co jste říkal, ještě zeptat, co na to, na tu vaši činnost a publikační činnost a vystupování v takovém, řekl bych, zvládném rádiu, nekonformním, co na to říká vedení vaší univerzity? Ne, myslím si, že vedení naší... Je to špatné dneska to spojení. Je to špatné, zase nám to nejde. Jestli mě, pane docente, slyšíte, zkuste zavolat, protože my vás neslyšíme. Ztráta spojení, byly problémy se sítí, píše tady Skype. Tak to je teda zajímavé, protože hovor skončil. No, tak. Už se zase slyšíme? Haló, slyšíme se? Tak, slyšíme se? Zase se už slyšíme. Haló? Já vás slyším, slyšíte mě? My jsme vás slyšeli, pane docente, tak teď. Tak já zkusím zavolat, aby to vypadlo. Ne, připojování. Tak, slyšíme se? Slyšíme se, snad to bude fungovat. Já se omlouvám, ale je to dneska opravdu zlobivé. Pokud se týká vedení naší školy, tak tam principiálně platí zásada, že do toho, co člověk v této oblasti dělá, se vedení zásadně nevměšuje. Navíc tam panuje určitá pluralita názoru. A pokud jsou nějaké spory, tak to jsou normálně spory jako mezi lidmi, že máme na některé věci jiný názor a probíhají ve vší korektnosti, bych řekl. Ano, ano, tak to máte dobré, protože já vím od jiných docentů, některých, že měli problémy a naštěstí jste ve škole stejně jako třeba Martin Konvička, který má v podstatě podporu toho vedení školy, i když tam byly snahy ho za jeho činnost ze té školy dostat. Takže on je zase takový odborník, entomolog, že tam zatím je a nebojí se říkat své názory otevřeně. Tak to je dobře. My spíš pozorujeme útoky na školu ze stran některých politických struktur, ale to nechci konkretizovat, myslím, že k tomu nejsem ani oprávněn. Mm-hmm. Jo? Ale je to spíš útok proti škole jako takové, kterému se musí bránit, ale to není zdaleka kvůli mně, jako tak významná jistě osoba zase nejsi. Tak máme tady další dotaz, docela zajímavý. Dobrý večer, vážení. Hovořili jste o vakcinaci. Jaký názor máte k tomu, že například vakcína firmy AstraZeneca obsahuje složky získané z potracených lidských plodů, kdy část odborné lékařské veřejnosti varuje před modifikačním vlivem takových látek na lidskou DNA s pravděpodobným dopadem i do reprodukčního cyklu, tedy mnohem zásadnějšími dopady než například geneticky modifikované potraviny. Lze očekávat mutace ve vývoji jedinců a tak dále. Děkuji za odpověď, Jirka z Pardubic. No, já si myslím, že tady toto jsou typické projevy války marketingové, drsné mezi těmi, kteří chcou proniknout se svojí vakcínou, a já tomu odbornému zdůvodnění tomu věřím. Já bych té vakcíně nevěřil z jiných důvodů, ale ne kvůli tomuto pokusu o difamaci. Ale já doporučuji raději to, aby když se někdo začne masově vakcinovat, aby naši lidé sledovali ty výsledky, jaké to bude mít, a to bude úplně stačit. Takový můj odhad je, že přes to všechno, co už se v naší zemi podařilo zmanipulovat a jak se podařilo tady ten vír vypěstovat do velmi agresivních podob, tak tím, že se nenecháme jako úplně první vakcinovat, že nechceme
prvními pokusnými králíky, že tady tu tenhle prostor uhájíme, tak budeme moct rozhodovat až poté, co uvidíme, co ta vakcína udělá v jiných zemích a že budeme pak rozhodovat kvalifikovaně. Tak dvě věci k tomu jenom. Za prvé, podle mého kamaráda lékaře, který odebírá světový lékařský časopis, tak firma AstraZeneca zrušila vývoj nebo pozastavila vývoj vakcíny proti koronaviru z důvodu toho, a to už ve třetí fázi, že údajně to mělo neblahé vedlejší účinky. A v tom časopise se zároveň psalo o tom, že to je v podstatě zástupný problém, protože ten počet těch negativních dopadů na ty testované lidi nebyl tak vysoký, ale zjistila se jedna věc. Vakcína vyráběná a vyskoumaná firmou AstraZeneca byla z 90% neúčinná proti jakémukoliv koronaviru. A tady u nás teďka už s tou zase obracejí. Samozřejmě AstraZeneca je firma propagovaná WHO a tak se tyto informace v podstatě jakoby paušalizují, bagatelizují. Ale podle mě AstraZeneca není firma, s kterou bych se rád nechal vakcinovat. Já teda se nenechám vakcinovat žádnou firmou, ale AstraZeneca bych opravdu nevěřil. Asi tak. Tak a tady ještě jen k tomu, že ta AstraZeneca třeba, nebo další firma, zase jsem se dozvěděl, takže ta používala mrtvé viry z nějakých zvířat, jo? Nebo mrtvé DNA a tak dále, na rozdíl od té ruské Sputnik 5, která používala prý nějaké ty živé viry, které nemají tak negativní vliv potom na ten lidský organismus. Ale říkám, já tomu příliš nerozumím, ale co jsem četl, ale i mezi lékaři, tak těm se zdá ta ruská vakcína jako nejspolehlivější a nejméně nebezpečná. Takže nevím. No to je možné. Já si myslím, že oni tím, že také vyvíjeli ve své době bakteriologické zbraně a obranu proti bakteriologickým zbraním, tak mají dostatečně solidní výzkumnou základnu, tak jako v jiných komoditách toho typu, takže tam si myslím, že mohli dospět nejdál, ale já jsem skeptický vůči ruským vakcínám. Ona není jedna, ono jich je několik, že? Ano, několik. Takhle já osobně jsem skeptický vůči všem vakcínám. Tak. Jinak je to zajímavé, mě tam napadla s těmi ruskými vakcínami podobná analogie, že i země, která měla ve své době centrální plánování a vyráběla více druhů letadel a využívala toho, aby si letecké kanceláře mezi sebou konkurovaly, tak i v této oblasti vlastně zvolila podobný přístup, že řekla, tak se mezi sebou teďka na naší půdě konkurujte, protože jedině tak z toho vyjde něco rozumného, ale já jsem obecně vůči vakcíně skeptický. Já přesně také a vycházím i z toho, co mi tedy řekla, podle mého názoru, už jsme o ní hovořili, paní doktorka Peková, která tvrdí, že žádná vakcína nemůže pokrýt tak rychle mutující vír. Mutování víru, no. Jo. A já jsem to je střelba na letící terč, ale ten terč neletí po rovné dráze, ale pohodně klikáte. Přesně tak. A tady jasně jsem říkal, co se stalo mě s tím očkováním proti chřipce a pak jsem se nenechal očkovat a chřipku jsem sám 10 let nedostal. Jo, takže já bych se vakcinovat nenechal. Pane docente, poslední dotaz. Já když zaspomínám jenom taková úplná maličkost. Když jsem studoval v Oděse matematiku, tak nás dvakrát vždycky v chřipkové sezóně očkovali, stříkali nám do nosu nějaký sajraj, který nevoněl příliš vábně, ale zase, že by vyloženě smrděl, to ne, ale pamatuju si tu vůni. A nebyl jsem nemocný, ale asi bych stejně nebyl nemocný, protože já od svých 15 let už jsem nedostal žádnou nemoc. Tak to jste šťastný člověk, já jsem teda taky moc nemarodil. A naposledy jsem dostal chřipku před rokem, před rokem a něco. A tam to byla klasická chřipka. No a teď jsme zkrátka hold
byli nakaženi tím covidem a my víme kým. Takže to bylo opravdu neštěstí, že se to takhle zvrtlo. Nicméně já jsem přesvědčen, že i když jsem ten těžší průběh přežil ve svých letech, takže i ti starší lidé, kteří měli trošičku tu fyzickou, takže by to měli přežít i bez té vakcinace, protože já říkám, já těm vakcinám nevěřím stejně tak, jako nefungují na chřipku nebo na AIDS. Asi tak. Tak, pane docente, máme 9:00. Zase jsem si s vámi rád popovídal. Je to vždycky příjemné. Děkuji posluchačům, že posílali dotazy a telefonovali. A protože už máme 9:00, tak se omlouvám těm několika posluchačům, co napsali dotazy SMS-kami, že se už na ně nedostalo. Ale tak to vždycky bývá, když je zajímavý pořad. Takže pane docente, já vám přeju hodně zdraví. Přeju vám, aby se vám ten zatracepený virus vyhýbal a zase za nějaký čas se budu těšit na slyšenou. Já moc děkuji za pozvání a za krásné otázky. Dneska bylo více dívek, jestli jste si všiml, sami dívky. Ano, většina dívek, ano. A žen? Dneska ptali. A potom to bylo jako velmi příjemné, takže se těším, že někdy zase se uslyšíme. Já taky. Naschledanou. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem docentem Valenčíkem. I když to spojení bohužel skypové dneska opravdu zlobilo, není tomu tak vždy, je to jenom někdy, nevím, čím to bylo. A já se s vámi pro dnešek loučím a přeji vám příjemné další poslouchání Svobodného rádia a potom už příjemnou a dobrou noc.